Vážení hokejoví fanoušci, nacházíme se zde v zrekonstruované kabině našich beranů. Máme 92 otázek, které jste pokládali směrem k našemu generálnímu manažerovi Honzovi Pravdovi a našemu hlavnímu trenérovi Honzovi Srdinkovi. Tyto dotazy vám nezodpovíme samozřejmě všechny, ale v průběhu příštího týdne vám, pokud jste zadali funkční e-mail a vaše jméno, rádi odpovíme úplně do detailů. Dnešní diskuzi natáčíme pár hodin potom, co skončilo utkání devátých tříd, kdy jsme zlomili rekord v počtu návštěvnosti. 2428 diváků Vás naštívilo Trinity Bank Arena Ludka Čajky, za což děkujem a byla to skvělá atmosféra. Honzo, jak se ti ten zápas líbil? Musím říct, že ta akce byla velmi úspěšná a krásná. Určitě by stálo za to poděkovat jednak trenérům, realizačním týmům, hráčům, no a samozřejmě těm divákům, rodičům a, a ředitelům škol, kteří uvolnili vlastně všechny žáky, kteří mohli tak nám přijít a vytvořili tuto tu parádní prostě kulisu. Dva a půl, nebo necelých dva a půl tisíce lidí je naprosto úžasné číslo a, a věřím, že tyhle ty akce budou pokračovat jenom dál. Děkuji, já se teďka vrhnu už rovnou na dotazy, asi protože jich tady pár... máme na vás, pánové. E s dovolením se budu dívat do papíru, abych to přečetl správně. Máme tady první dotaz. Pavel Jirsák se ptá. Jaká byla před koncepce skládání mužstva? Mladí až na pár epizod nehrají nebo odešli. V závorce Talafa, Freml, Heš, Čechmánek. Střední generace odešla. Mrázek, Heitzmann, Kratochvíl. A přišli starší hráči. Vlach, Novák, Šlahař. Následně přišli Finové, kteří se v útoku neprosazují. Jakým směrem se ubírat dál? Co se týká hráčů, kompletní vlastně skladbu týmu si připravil Miloš Říha. Předpokládám, že, že, tak, jak zaznělo z jeho úz na, na, těch prvních tiskových konferencích, že, že, tým je připravený kvalitně a že, a že je prostě spokojený s tou skladbou a že, Samozřejmě myslíme na postup, což samozřejmě každou sezónu chceme. Tak já jsem víceméně neměl žádné připomínky a, a věřil jsem, že, že všechno, tak jak bylo řečeno, tak samozřejmě odpovídá. Samozřejmě denně jsme konzultovali záležitosti, takže určitě jsem i já měl být dobrý pocit z toho týmu a všechno fungovalo tak, jak mělo. Bohužel začátek sezóny se úplně nepodařilo, přišly tři první prohry. A... A sportovní úsek řešil, co se bude s týmem dít dál. Musím tady jenom připomenout, že v průběhu sezóny je velmi těžké hledat hráče z České nebo třeba slovenské extraligy, případně druhých lig. Takže není to úplně jednoduché tady prostě tyhle, ty, tyhle ty hráče najít. Takže jsme se dívali do zahraničí. Jelikož nemám žádnou, prakticky žádnou jazykovou bariéru, tak jsem oslovil vlastně dá se říct veškeré agenty po celém světě a, a přišlo pár zajímavých men. Sportovní úsek si to všechno nastudoval, sportovní manažer rozhodl, které hráče chce a to byl ten důvod, vlastně, proč jsme přijali nejdříve dva finy, poté se to rozrostlo na čtyři. A dneska musím říct, že, že Finové určitě tím jejím příchodem přilili poměrně hodně energie do týmu, následovalo pět výher. A poté bohužel přišla nějaká takový zase úpadek a taková trošku letargie a, a ta se s námi teďka potácí pořád. Takže pokud se vrátím k těm jménům a těm mladým hráčům, kteří u nás jsou, s tím byl stavěný tak, aby jsme měli pět základních pětek a aby, aby to byli de facto hráči, kteří, kteří už mají zkušenosti a aby nějakým způsobem se ta sezóna vyvíjela hrozně jinak, než tak, jak se vyvíjela ta loňská. Jestli tady k té skladbě ti do toho můžu skočit, tak srdce na tebe je tady zrovna první dotaz vlastně, proč nehraje za A tým Lukáš Heš a hraje jen ze New Tak všichni do toho sledovali před sezónou, čekalo se, jestli bude Lukáš draftovaný, to se nepodařilo, nicméně se rozhodl odejít do kanadské juniorské soutěže a tam jsme ho samozřejmě sledovali, Nicméně tam tolik prostoru nedostával a proto se rozhodl vrátit zpátky do Čech, za co jsme byli hrozně rádi, že posilní jak juniorský tým a samozřejmě bychom ho mohli využívat i pro náš A tým, ale v tuhle chvíli, tím jak tam moc prostoru nedostával, samozřejmě ta herní praxe chybí, tak se potřebuje samozřejmě rozehrát v juniorce a navíc i v juniorce máme další hráče, který podávali dlouhodobě poměrně slušné výkony a tu šanci by měli dostat, nebo by si ji zasloužili, ale, jak už on zmiňoval, Juniorka má ouský kádr, teď hraje jednu z nejdůležitějších částí sezóny a my v tuhle chvíli nemůžeme vybrakovat, vzít si nebo půjčit si dva, tři kluky a tak je tím oslabit, aby se jakkoliv Juniorka dostala do rizika. Mm -hmm. Dobře, tak. Uh... Takže vlastně navazujeme na to, že ta skladba byla v dikci sportovního manažera slash trenéra Miloše Říhy. Já bych se teďka generála Honzi zeptal na to, abychom uzavřeli a jednou proždy vysvětlili, máme tady dotaz od Honzi Horáka, proč byl odvolán Miloš Říha. No, co se týká toho odvolání, tam to bylo trošku složitější. Jo. První věc je samozřejmě, že skládal celý tým, takže měl plnou zodpovědnost za tým. Uh, druhá věc je taková, že uh, že opravdu ten začátek ty se nebyl úplně úspěšný, doplnil se ten tým na základě toho uh, požadavku uh, sportovního manažera. Uh, zase se to nějakým způsobem překopalo, sedlo si to, potom se to zase nějakým způsobem rozpadlo, takže uh, ten... Prostě problém nějakým způsobem narůstal, ale vždycky je to otázka té odpovědnosti. Odpovědnost byla jasně daná, prostě Miloš měl za, za, jednak za tu přípravu, jednak za tu hru, zodpovědnost. Takže jsme, dá se říct, měsíc a půl dopředu konzultovali tuhle záležitost s majiteli společnosti a, a musím říct, že byl o tom Miloš informován, věděl, že se nám tady toto dlouhodobě nelíbí. Musím říct, že i reakce fanoušků, když si vzpomeneme před třemi týdny, tak nebyly úplně pozitivní. Když si prohlédneme diskuze, které byly prostě v minulosti, tak prostě měli s tím také problém. Takže tak nějak se reagovalo postupně, informoval se o tom ten trenerský štáb, informoval se o tom Miloš Dříha a Vyvrcholilo to prostě v neustále se opakující chyby, které už prostě jsme akceptovat nemohli, takže se jednoznačně rozhodlo na radě majitelů, že Miloš Říha bude odvolán. Čili Miloš Říhu neodvolal Jan Pravda? Tak je to v mojí gestii. já jsem generální manažer, takže se určitě na tohle vymlouvat nebudu. Je to, je to samozřejmě moje záležitost, já jsem fyzicky ten úkon provedl, ale bylo to na základě konzultace prostě majitelů, kteří samozřejmě financují tento klub a, a mají to největší slovo na valné hromadě. Takže děkuji, tak tímto, tímto, se začneme dívat teďka na dnešní dny a na ty následující. Poprosím teďka tradera, aby, aby moc neposlouchal Honzo. Honzo, pravdu na tebe je další dotaz. Proč jste angažovali trenéra, který je ze Setína a nemá žádné zkušenosti? Ptá se Adriana Repíková. <laughs> tak já bych určitě fanouškům chtěl z tohohle z pozice říct, že, že teda srdce není v Setíňák, ale narodil se v Benešově a hrál dlouho leta, jak v Praze, tak samozřejmě i tady na Moravě ve více klubech, není to jenom, není to jenom Setín. Každopádně je to člověk, který má obrovské zkušenosti. Podívejme se na jeho hráčskou kariéru, kdy získal sedm titulů v extralize, dva tituly ve slovenské extralize, jo, má nějaká druhá, třetí místa. Když jsem si projížděl ten životopis té hráčské kariéry, tak ze 14 sezon, které odehrál, tak byl vždycky v top 3. Takže si myslím, že je to, je to povahou vítěz a my do tohohle, chceme, do tohohle týmu chceme prostě vítěze, takže určitě toto z té hráčské kariéry je to pozitivum. No a další věc je 10 let praxe u seniorského hokeje. Trénoval jak Setín, tak Sláví dneska je u Beranu a, a, já vůbec bych nechtěl to nějak snižovat. Prostě mě, když řeknu profesně, když bych mě měl porovnat vlastně Miloše a ho, tak bych vůbec tady nevedl žádnou diskuzi. Jako oba dva trenéři mají prostě své úspěchy a, a to je pro nás důležité. Za mě je to plnohodnotná náhrada a já to vnímám tak, že, že prostě Honza dostal plnou důvěru a, a, a v tom tomu opravdu věřím když se zrovna tady na to podíváme, tak tady máme dotaz od Lukáše Bednaříka. Výsledkové nedošlo ke zlepšení, má realizační s tým, tým, stále důvěru a padalo, vlastně, padalo častokrát dotazy na to, jestli se bude realizační tým rozšiřovat. Tak jak, jak, v jaké situaci jsme momentálně? Tak řekli jsme si před chvíličkou, jaká byla ta historie. Takže je potřeba opravdu zdůraznit, že, že Honza s, s, s Deňou Sedlákem vlastně vstoupili do nějaké rozbořené vody a, a je potřeba, aby se s tím týmem zžili. Oni ho neskládali, oni uh, ho prostě přijali tak, jak je. Uh, víme, v jaké části sezóny jsme, takže je velmi těžké jako kdyby schánět nějaké posily do toho týmu a, a hlavně posily takové, které nám opravdu pomůžou. Ne, ne prostě měnit hráče za hráče a doufat, že přijde nějaké zlepšení. Takže já určitě uh, to chci jenom potrhnout, že realizační tým má plnou důvěru tom se určitě nic změní, nebude. A to, co řešíme, tak je, je fakt, že, že bychom chtěli uh, přijmout ještě jednoho asistenta uh, k tomuhle realizačnímu týmu. Uh, to jméno, věřím, že bude během krátkého času prostě zveřejněno, jednáme s více zastupci, ale je, jde spíše o to, že to bude doplnění toho týmu, protože potřebujeme používat nebo využívat služeb Zdenka Sedláka více u mládeží a, a nemůžeme ho v tuto chvíli uvázat prostě na 100% prostě u Ačka. Takže to je ten zásadní rozdíl, ale určitě, určitě má tento tým důvěru. Uh, něco, abychom se o tebe dověděli, je tady dvojdotaz od Lukáše Ptáčka. Jak motivuješ hráče? Jak by se popsal jako trenér vlastně? No? Tak já ty hráče snažil jsem se co nejrychleji poznat. Já si myslím, že hráči jsou motivovaní dostatečně, dostávají výplaty každý měsíc na čas, mají prémie za utkání, Viděli jste, že tady mají krásně vytvořený zázemí, nadstandardní, mají relaxační zónu, a nová restaurace, co se týká stravování, jo, takže po této stránce těm klukům vůbec nic nechybí. A my se snažíme s těma klukama najít společnou cestu, společnou řeč. Teď v této přestávce, když už jsme ty kluky trošku začali poznávat i v těch utkáních, jak reagují pod tlakem a to, takže jsme dělali s každým z hráčů mítingy krátké, prostě, aby jsme trošku vyspovídali, jak se, jak se jim hraje, jak se vidějí jo, nějaký naše postřehy, jak zase my, my ty hráče vnímáme, jako by měl mít roli na týmu. A takhle s těma klukama mluvíme a snažíme se prostě co nejlíp nastartovat do zase další fázy sezóny. Když si tady naskočil vlastně, naskočil si v průběhu sezóny, čím si myslíš, že to je, že se opakuje scénář z minulé sezóny? Že vlastně, nebo ono to není jenom z minulé sezóny, že vlastně tady klub se historicky potýká s tím, že tady prostě do té zimy nebo do toho přelomu roku je to vždycky takové, Máš nějaké třeba sám osobně vysvětlení pro to? Ne, tak já tím pádem, že jsem tady nepůsobil, tak se mi to hodnotí těžce, ale jak poznávám ty kluky, nebo jak to funguje v tom vrcholovém sportu, tak prostě je to, je to taky o hráčských hlavách, jejich nastavení těch kluků a někdy prostě někdo. Někomu se daří víc, někomu míň a, a jde o to, jak pak se z nějaký ty krize podaří co nejrychleji dostat. Já můžu za ty kluky říct jenom to, že co se týká třeba tréninkového nasazení, práce na tréninkách, mimo off tréninky, co máme, posilovny a to, kluci pracují velice dobře, tréninky vypadají parádně a je to jenom o tom, aby ty kluci si zašli víc věřit a aby se to přeneslo do toho zápasu. Jo, kolikrát když člověk vidí ty, ty, tréninky, tak už se těšíme na ten zápas, protože e, říkáme, to není možné, aby to pak nevyšlo, aby se to tam nepromítlo. No a přijde utkání a, a, prostě kolikrát jsme pak z toho zklamaný a říkáme, proč když to takhle vypadá na těch tréninkách, proč to tam nepromítne. A tak prostě tak s těma klukama, tak snažíme se, e, snažíme se prostě pozbudit, snažíme se s nima mluvit a bude záležet na nich, aby se s tím co nejlíp popasovali. Děkuji, tak když vlastně se bavíme i o té hlavě, o tom týmu, o té skladbě, tak samozřejmě každý tým prochází nějakou změnou, personální okysličením a tak dále. Zeptám se Honzi Pravdy, tady máme dotaz od Matěje Kubeše. Jak aktuálně probíhají práce na posilování kádru? A podotázka je, zvažujeme příchod Petra Kratochvíla? Musím říct, že probíhají intenzivní práce, co se týká posilování kádru nebo obměně kádru. My se o tom bavíme, ale má to dvě takové úrovně. První věc je, když chcete posilit kádr, tak si musíte být stoprocentně jistý, že, že opravdu to posila bude a že opravdu neměníte, jak se říká, hráče za hráče a budete doufat, že, že to bude prostě lepší. Takže my chceme, pokud budeme přivádět nějaké posily, tak už to musí být hráči, kteří nám opravdu pomohou a budeme tomu věřit. A to je první věc. Druhá věc je, že aktuálně prostě na tom trhu je velmi těžké sehnat hráče. Vidíte sami, že extraligové týmy mají problémy sehnat nové hráče. Šance liga je prostě druhá liga, takže pro nás je to dvojnásobně složitější. Ale, ale prostě neváme. My jsme v tuto chvíli řešili přes 20 hráčů, které bychom nějakým způsobem mohli do toho týmu prostě zapracovat a řešit je, ale, ale vždycky jsme se jako ve finále jsme se dohodli na tom, že to není ještě ta posila, kterou jako kdyby aktivně prostě hledáme a kterou potřebujeme. Takže ještě vyčkáváme na tom trhu. V tuto chvíli máme novou posilu obránce, který přišel k nám ze Švédska, Stefan Vark. Je to typově úplně jiný hráč, než v tuto chvíli v becích máme. Takže si slibujeme od toho, že opravdu hra začne mít daleko větší důraz, že se že bude daleko víc ten předbrankový prostor čistit a, a, a bude to přesně to co, to, co potřebujeme, to, co v tuto chvíli u těch obránců některých postrádáme. Takže to je jedna věc. Zadíváme se na ty útočníky a tam samozřejmě jméno to chvíli je, je velmi populární. Víme samozřejmě, co umí, víme, jakým způsobem je teďka zapracovaný na kometě, takže komunikujeme s kometou, řešíme tyhle ty záležitosti, ale, ale je to komplikované. Já se už nechci moc vracet do historie, ale... Musím, protože jsme jeden z mála týmů, který, nepus... který není vlastně farma žádného extraligového týmu. Jo. O to je to pro nás jako kdyby složitější, protože extraligové týmy vždycky posílají ty, ty hráče prostě do extraligy a tím, že s tím, pardon, z extraligy do na tu farmu a tím, že opravdu ta farma nejsme, tak je to pro nás o to složitější. Takže ty kluby prostě opravdu váhají, prostě jakým způsobem a kam budou posílat, když ho budou posílat. Petr? zatím uvolněný není, takže to prostě otázka v tuto chvíli vůbec není. Komenta ho zatím prostě nechce pustit, takže uvidíme, co bude dál, ale, ale víme samozřejmě, že zrovna na, na kratě se, se, stojí fronta, takže uvidíme, hmm. jak, to, jak to, bude vypadat. Radím Gažák se zrovna ptá, když u těch men, proč nepřišel zpět Antonín Honejsek? Tak my jsme tak vyhodnotili loňskou sezónu, neměl až tak úplně povedenou, Zlínho ho vyvázal ze smlouvy a proto s letím jménem jsme pro tuto sezónu nepočítali. Když, když se tady bavíme o těch jménech, mám tady dotaz od Jaroslava Jona. Jak vlastně nyní funguje náš sportovní úsek? Kdo má na starosti tu skladbu týmu, když vlastně bylo, Říha tu dvojroli? Jak to vlastně funguje teď? No, je to otázka. Přímo položená na mě, je to složitější, protože opravdu, tak jak jsme se bavili o té historii, byli jsme tady čtyři a de facto ze čtyřech jsme zůstali dva a převzali jsme si všechny ty jednotlivé úseky. Není to jednoduché, ale ale tu roli jsem přijal a beru za ní plnou zodpovědnost, takže co se týká klubu, tak je to na mě a co se týká sportovního úseku, tak je to prostě na tom našem týmu. Mám tady vedle sebe zkušeného prostě trenéra, se, Sedlák je zkušený trenér, takže co se týká nových hráčů, konzultujeme tyhle ty věci společně, je to naše společné dílo a co se týká samozřejmě financí, smlouv a tady těchto záležitostí, to zůstává stále na mě a, a tyhle ty věci řeším já, takže Uh, jo, ota jednoduchá otázka na tuhle odpověď je, nebo jednoduchá odpověď na tuto otázku je, uh, že sportovní úsek si řeší uh, Honza Sardínko uh, v komunikaci prostě se mnou a já řeším vlastně veškeré smlouvy a finance. Uh -huh. uh, ty řešíš veškeré smlouvy a finance. Na pozici generální manažera máme tady dotaz od Tomáše Kulíška, je reálný návrat Roberta Hamrli do klubu. Uh, Robert. Uh... Je prostě osoba, která samozřejmě v loňské sezóně tady odehrála významnou roli. Musím mu určitě poděkovat za tu jeho práci, kterou tady odvedl. Na druhou stranu bych řekl, že to byla týmová práce, protože to nebyl jenom on, kdo v tomhle klubu pracoval. Nicméně, co se týká Roberta a toho problému, který prostě má osobního, je prostě jeho vlastní jako problém, který on si musí vyřešit. Jo? A, a ze stran majitelů bylo jednoznačně řečeno, že dokud nebude vyřešený tento problém, tak pro něho zatím v klubu prostě místo není. Ctí se určitě samozřejmě nějaká presunce neviny, ale je potřeba, aby ten případ někam pokročil, aby, se, aby bylo zjevné prostě, kam to směřuje. Zatím k tomuhle nemám žádné jako kdyby, odpovědi a, a vůbec nevím, kam se to bude dál vyvíjet nebo jak se to bude dál vyvíjet. Takže to je první věc a druhá věc je, Víte, v klubu se neřeší jenom, jako kdyby ty pozitiva, a možná lidi to navenek vidí, jako že je to všechno pozitivní a že, a že vlastně se za loňskou sezónu jednak vyhrálo, ale taky, že jsme, a bylo to několikrát veřejně prezentováno, že jsme se dostali do kladných čísel a, a že jak je to všechno fajn, že se udělalo spoustu rekonstrukcí a tady těchto věcí. Je to pravda, na druhou stranu musím uvést nějaké fakta opravdu na realitu, které jsou. A ta realita je taková, že 31.10. skončil audit a, a my jsme v auditu neskončili na nule, ale skončili jsme minus 4 miliony. Takže když to vezmu kumulovanou ztrátou, která tady byla za loňské období, nějakých pět let předtím, tak je prostě klub stále jako hlubokové ztrátě a my musíme pracovat s tímto a musíme prostě ten klub tlačit pořád dopředu. A, a rozhodně to není o tom, že bychom byli dneska za vodou. Já teďka ještě tady do, vyspovídám srdce. Ho? možná trošku s křišťálovou koulí, ale bude to zajímavé. Miroslav Jakoubek se ptá, čím to je, že se porubě v základní části tak daří a nám ne? Tak poruba má kvalitní tým a hráči prostě, který umějí dát góla, tím nechci říct, že naši kluci to neumějí, ale bohužel prostě v těch zápasech ty šance, které my si vytvoříme, tak furt na to prostě nejsme efektivní. Může to být to, co jsem zmiňoval, Možná trošku ta psychická nepohoda těch kluků, že si trošku přestali věřit, jo, že, že prostě mají to umění ten gól dát a, a ta poruba, prostě i když ten zápas jsme tady třeba hráli s tou porubou a kdo, kdo to sledoval, dá se říct vyrovnaný utkání na obou stranách, plus minus podobné šance. Bohužel poruba ty góly dala, my jsme góly nedali. No. Takže to je asi zatím kámen úrazu od začátku sezóny, který se opakuje. A my na tom se snažíme pracovat. A zase na druhou stranu musím se vrátit k tomu, co jsem říkal. Na těch tréninkách ty kluci prostě padají góly, dávají to, jdou do té brány, jsou efektivní, tak jenom čekáme, kdy se tohle prostě podaří rozlousknout a začne to padat v těch zápasech. Uh, ty jsi to vlastně už tak jako řekl, že to je v těch hlavách těch kluků teďka primárně, jo? ale mám tady dotaz od Michala, čím si vysvětluješ ty velké rozdíly právě v těch posledních zápasech. Je tam ještě něco jiného, kromě toho aspektu vyložení jako té hlavy? Ne, myslím si, že to je tímhle tím, že kluci trénují dostatečně, věnují se svýmu tělu, jak, jak nejli můžou, mají tady na standardní péči, co se týká všeho, takže fakt to bude jenom o těch, o těch hráčích, aby jsme my jako tým dohromady, aby jsme se k tomu pořádně postavili čelem a, a začali vyhrávat i třeba rozdílem jenom jednoho gólu a po, prostě postupně nastavovat a, a odrazit se. Tady zřejmě na to bude asi stejná odpověď od Leoše Poláška, že týmu nefungují aktuálně přesilovky, které byly dříve silnou zbraní. Co změnit? Je to trénink, trénink, trénink. Vhodný typy do přesilovky. Mícháme s tím taky, jak se dá. Na tréninku nevypadají zlé. Teď i kolikrát v těch utkáních, kolikrát ta přesilovka taky Břevna, tyčky tam cinkají. Je to jenom o tom štěstí, aby se to přiklonilo na naší stranu. Musíme tomu jít naproti. Zase trošku řeknu, může to být i zase ta psychika, že pak chybí takový ten moment té rychlosti, kdy si ten hráč až tolik nevěří a, a chybí ta ten moment toho překvapení, aby zrychlil tu přihrávku a přišla tam střela z první a důraznější to zakončení. Předbrankový prostor a zase to, co se snažíme do těch kluků prostě vštěpit a doufejme, že se to prostě zlepší. Samozřejmě to číslo, který, ta úspěšnost těch procentech, který máme, je velice špatný a musíme na tom zapracovat. Víme o tom. Na Honzu pravdu, Honzo, je tady téma Tiger Berani Tigers, Tigers Berani. Mohl bys nám popsat, v jaké situaci nebo v jaké fázi tento projekt je a co všechno obnáší, jaké výhody? Určitě. Je to diskutované téma, nicméně my jsme Vlastně po příchodu tenkrát do klubu jasně deklarovali, že prostě tyto dva kluby chceme združovat, takže určitě se na tom začalo pracovat už letošní sezónu. Musím říct, že jsme vytvořili úplně jasnou transparentní koncepci, která je prostě veřejná i na našich webových stránkách. A vypadá tak, že děláme společné nábory do hokeje. To znamená, podařilo se nám, myslím, zajímavé číslo, dneska je v těch náborových ročnících Nějakých 70 dětí, takže máme z čeho vybírat, máme z čeho plánovat budoucnost. To je ta první fáze, to jsou ty společné nábory. Druhá fáze je mládežnický hokej od 2. do 8. třídy. Tyto mládežnické týmy jsou vedle sebe, to znamená Beraní a Tigers jsou vedle sebe. S tím, že hrajou stejné soutěže, takže nemá vůbec smysl, aby, aby ti kluci mezi sebou, mezi těma týmama prostě nějakým způsobem přecházeli. Prostě ty kluby jedou vedle sebe a ty týmy jedou vedle sebe a hraje se tak, aby, aby prostě byli maximálně kluci vytížení. Takže pokud někdo nehraje třeba na jedné straně, je jich tam více, tak se snažíme to doplnit na tu druhou stranu, aby prostě opravdu se jenom dbalo na to, aby to uh, herní vytížení těch kluků bylo prostě co nejvíce uh, nastavené, aby, bylo co, aby byli co nejvíce vytížení. To je do té osmé třídy a od deváté třídy vlastně do rozdé juniorka, to je naše akademie, kterou jsme vytvořili úplně, úplně nově a akademii jsme pojali jakožto beraní akademie, takže tam se týmy sloučili, vytvořili jsme týmy vlastně A a B, s tím, že juniorka má jasný cíl, nebo juniorka B má jasný cíl a to je postup do, do první ligy, tak stejně je to vlastně dorostenecká soutěž B, postup do první ligy, tak aby jsme vytvořili tady akademii, kdy budeme mít týmy v extralize a týmy v první lize. Je to z toho důvodu, aby ta mládež byla pokud možno co nejvíce rozšířená, aby jsme měli co největší základnu. A potom samozřejmě z té základny to směřovalo nahoru do těch seniorských soutěží a, a tam jsme prostě využívali jako kdyby maximální kvalitu. Zlín byl vždycky... Uh, znám tím, že prostě tady bylo spoustu odchovanců, kteří hráli ty nejvyšší soutěže, takže proto se snažíme i my co nejvíce dětí dovést prostě do, do, toho, uh, do toho seniorského hokeje, ať už je to třetí, druhá nebo první liga, když to řeknu tímto způsobem. Uh, jde nám o to taky, aby, aby kluci nekončili v nějaké deváté třídě, kde jim je uh, 14-15 roků, když odejde od toho sportu, je to velmi těžké potom startovat nějaký další jiný sport. Takže tímto, že jsme vytvořili ty b týmy, tak jim vlastně prodlužujeme i nějaké to sportování a, a sami to, myslím, všichni vnímáme, že dneska sport je strašně důležité, strašně důležité prostě u toho ty děti udržet a když tam prostě neudržíme my tady u těch profesionálních sportů, tak si myslím, že to bude velký problém do budoucna. Ale to už je jiné téma, to se můžeme, to můžeme řešit někde jinde. Každopádně výsledek a to zhrnutí je takové, že je jasně daná koncepce, Kluby se jasně združují, to je, to je to, co je potřeba si říct, a uvidíme, jakým způsobem to budeme dál do budoucna řešit. Každopádně akademie už je společná. Co se týká akademie, vytvořili jsme i nejenom tu sportovní část, ale taky samozřejmě to zázemí a taky, a to je to, si myslím, to podstatné pro ty rodiče, a to je vzdělání. Máme základní školu, která už se spolupracuje s Beranama, máme střední školu, která s námi už se spolupracuje. Podařilo se nám otevřít vlastně dvě nové zaměření, trenérství sportovní management, který už funguje vlastně dva roky, takže rozšířili jsme to i právě o tu beraní rodinu, když to takto řeknu. A to, co si myslím, že je opravdu krásné, tak je, že se nám podařilo v letošním roce domluvit se s univerzitou Tomáše Batí a otevřeme od září nový obor sportovní management na univerzitě, takže kluci u nás můžou opravdu projít celým vzdělávacím systémem až po vysokou školu a u toho prostě aktivně sportovat. Když skončí na tom juniorském žebříčku nahoře, tak je, tak se krásná cesta de facto do tří, do tří možností. Chceme založit univerzitní ligu tady ve Zlíně, pokud budeme mít obor otevřený od září. Chceme, aby, aby kluci hráli samozřejmě na, na farmách v těch druhých ligách. Dneska spolupracujeme s Vyškovem, spolupracujeme s Hodonínem, máme kluky ve Valmezu, takže tam jsou ty nůžky rozevřené. No a pak samozřejmě náš a tým Šanceliga, která se mně osobně nelíbí, <laughs> ne proto, že bych neměl rád jako kdyby Šanceligu, ale protože samozřejmě chceme tento klub co nejrychleji dostat do Extraligy. Mm -hmm. Děkuji, tak na to, bych, na to bych přece navázal tady dotazem od Tomáše Hřiba. Rozdělil bych to na dvě věci. Srdce tady několikrát zmínil vlastně to zázemí a ten komfort těch hráčů. A je pravda, že o to srpna se tady událo spoustu změn a kluci mají neuvěřitelné zázemí, a je tady restaurace nová a je spousta úprav i na zimáku. Vlastně, tak bych to rozdělil na krátkodobou, dlouhodobou. Jaká je aktuální koncepce vývoje z Línského klubu? Pojďme se teda bavit na dvou rovinách. První teďka, co nás třeba čeká, nebo na co se fanoušci můžou těšit těch nejbližších měsících, řekněme, v rámci této sezony? Určitě. My jsme nastavili letošní sezónu, že chceme udělat, nebo udělali jsme spoustu změn. Začalo to opravdu tím zázemím. Už se k tomu moc nechci vracet, jo, ale je nová kabina, je nová restaurace. Udělali jsme nové zázemí posilovně tady ve Wellness. Klukům jsme opravili kabiny na PSG areně. Toto všechno šlo a je financováno klubem a samozřejmě majitelem Majitelem, čili městem tady těchto zimních stadionů. Takže co se týká těch rekonstrukcí, udělalo se to hodně. Ale to co, to, co je potřeba zmínit, tak je samozřejmě potřeba zmínit i další aktivity. Jo? Jsou to ty marketingové nebo benefiční aktivity. Určitě chystáme, nebo už víme, že jedna z beneficí, která vyšla vlastně ven, je Carlos Vémola a Berani, kdy podporujeme vlastně Zlínskou, Zlínskou nemocnici. Lidé můžou odevzdávat dárky tady k nám na zimní stadion, které se jim potom předají. To si myslím, že je krásná věc takhle v předvánočním čase. A jsem rád, že právě i Carlos Vémola spojil ty síly s námi a že, že tato celá akce prostě vznikla. Za to moc děkuju a, a určitě potom druhá věc, kterou bych chtěl zmínit, 9.2. budeme pořád benefiční akci z Real v Praha, což, jsou, což je tým slavných osobností. Možná mi můžeš doplnit do to, kdo tam potom bude. A na druhé straně se postaví vlastně mistři, naši beraní mistři z roku 3 a 13. Takže předpokládám, že tady toto bude velmi zajímavá akce, která zase přitáhne spoustu, spoustu fanoušků a, a výtěžek vlastně z této akce bude věnován na dobročinné účely. Takže to je ta benefice a potom je tady i ta druhá stránka věcí a to, je, to jsou ty, třeba ty technické nové Vymoženosti, které chystáme, jednak se bavíme, znovu jsme otevřeli akci rekonstrukce zimního stadionu, takže chceme jít nějakou částečnou rekonstrukcí, ale dneska se snažíme opravdu na to ty finance prostě postupně získávat a, a začít to realizovat. Mám v jednání i, i, i investory, aby jsme se na to dívali trošičku z, z vyššího pohledu a aby ty rekonstrukce mohly jít prostě třeba ve větším tempu, takže to je určitě jedna věc. Druhá věc už reálná je, že budeme jeden z prvních stadionů šance ligy, který bude mít nově uh, letkové panely vlastně podel, uh, podel, uh, uh, trestné, podel, trestné, lavice, nějakých 28 metrů propojené s kostkou, takže určitě pro diváky to zase bude nějaký nový zážitek. Připravujeme beraní aplikaci. Uh, těch změn je opravdu hodně, jo? chceme se rozšiřovat na sociálních sítích, vymýšlíme nové zajímavé věci s maskotem, takže já předpokládám, že že opravdu fanoušci se mají na co těšit a že, a že to jediné, co dneska potřebujeme, tak je opravdu, aby nám začal šlapat tým. A, a je mi jasné, že fanoušci vždycky berou výhru nebo prohru, že to je to tak jak kdyby rezonuje, když se vyhrává, tak je všechno v pořádku, když se prohrává, takže všechno špatně. Ale ono to tak není. Prostě těch věcí, které se čtyři měsíce tady udělalo, je opravdu moc spoustu zaměstnanců tady a, a, spolupracovníků tady odvádí prostě skvělou práci a, a bylo by škoda, kdyby tady tyhle ty novinky jako zapadaly do nějakých jako běžných dnů. Takže já věřím, že i fanoušci nás začnou vnímat jinak a začnou nás podporovat a začne to být vidět i na tom stadionu, protože to nejhorší, co asi se může nastat, je, když, když ti fanoušci prostě nebudou souhlasit s nějakýma změnama a budou to dávat nějakým způsobem neúplně třeba vhodným najevo. Druhá část otázky od Tomáše Hříba je, jaká je koncepce na několik let dopředu s ohledem na aktuálně nastavený systém baráže. Baráže pro nás velmi složité téma, jenom pro představu. Nejvyšší soutěž pro Český svaz ledního hokeje je šance liga, není to extraliga. Takže vy e, musíte řešit věci s Českým svazem ledního hokeje, ale řešíte jenom čistě šanceligu. Extraligu si řeší extraligové týmy samostatně, takže je to opravdu problém dostat se mezi ně a, a navrhnout tam systém, který by nám Extraliga schválila e, vůči šancelize. My máme jednu možnost, a to je každý rok do 15. ledna podat podněty na Český svaz ledního hokeje, což samozřejmě jako každý rok i letos podáme. A chceme bojovat za to, aby, aby možnost vlastně prostupu z šance ligy do extra ligy byla samozřejmě lepší a efektivnější. A bohužel se zrovna našemu klubu stalo to, že jsme spadli do šance ligy v době, kdy vlastně baráž nebyla, což je opravdu paradoxní. A takže to je, to je podle mě ze sportovního hlediska nejférovější. Někdo spadne a někdo jde nahoru ale myslím si, že dlouhodobě, nebo myslím si, že to bude velmi těžce průchozí tady tato záležitost. proto se určitě chceme bavit a, a, chceme jednat o tématu rozšířené baráže. To znamená dva nejlepší týmy šance ligy a dva ze spodní části tabulky z extraligy, aby si zahrali turnajový systém a z toho potom ty dva úspěšní prostě postoupili nahoru do extraligy. To mi přijde fér, přijde mi to Uh, jednoznačné a uh, dívám se na to, že dlouhodobě by to mohlo být i, jako kdyby dobře uchopitelné. Pánové, uh, blíží se čas Vánoc, tak se vás každého zeptám, co byste si přáli, nebo co byste přáli nejenom sobě k Vánocům, ale našemu klubu? Srdce se můžu tebe řečit. Tak já asi to zdraví, to je asi nejdůležitější, a aby lidi měli pohodové svátky, aby si to užili s rodinama a popřát do nového roku všechno nejlepší, zase hodně zdraví a štěstí. Za mě určitě to samé. Já si myslím, že zdraví, ono je to na jednu stranu kliše, na druhou stranu je to to nejdůležitější, co máme, takže já bych chtěl popřát všem, aby, aby byli zdraví. A, a to, co je samozřejmě pro nás jako pro klub nejdůležitější, tak aby fandové fandili našemu týmu, aby, aby nás podporovali i v době, kdy to není úplně ideální. A, a, věřím, že se tady budeme potkávat v velkém počtu a že, že prostě ten zimák bude vařit, protože všichni víme a hráči to obrovsky oceňují, když ten zimák je prostě plný a, a, tlačí ty naše hráči dopředu, tak, tak ty výhry jsou o to snažší. Vážení fanoušci, to byl generální manažer Honza Pravda a hlavní trenér Honza Srdínko. Honcové, moc krát vám děkuju. Já bych vám chtěl taky popřát, jenom to dobré, určitě nám dejte vědět, koho byste chtěli mít tady a komu byste chtěli klást dotazy příště. A nezapomeňme na jednu věc, jsme sou, soukolí, jsme jeden stroj a musíme být všichni dobře promazaná kolečka. Když se jedno zadrhne, jsme všichni ostatní zbyteční. Pěkný den. Feines Leben, feine Zähne.